Měký, no. Gregi! Vido, podívej se! Láďo, dostupte tam, Láďiku! Musíte dostoupit! Hej, stop! Gregi! Stop! Můžeme tím dát a spátek! Samraj, samraj! Jo! Dáme dostupatek! Dragi! Do vápna, kraťas. Dej to tam! Dobře, hoši. Zadá, Šragi, vápno, Láďu! Hrátí vám dom! Hada, budí! Dobře, milí! Píči, ty vole! Sám, Pepo! Druhá strana, Pino!